Já vám ale řeknu, že to jsou knihy, které svět neviděl. A musíš přehodit aspoň 7. 8. Mám tam něco přímo pro vás. Jinače se vyrazit. Nicméně oni za váma řvou. Chyťte! Chyťte! Utíkaj! My ale nejsme nepřátelé. A jak to zřvu, tak jenom seknu do toho prostředního kůlu, aby si vlastně zbordil ten stan. Tak házej mechanikou. Tady je potřeba zjistit, jak jsi šikovný, jak víš, co děláš. Tudy se nedostanete už v žádném případě ven. Super. Slaná matko moří, tyjo, to je trest za to všechno, co jsem udělal! To jako nepochopení a totální zmatko, jestli mě někdo bodne vidlema, tak se prostě otáčím, udělám zuřivej útok a prostě švihnu. A je mi jedno jak, je mi jedno, co mu to udělá nebo neudělá, já prostě švihnu. 18. Vytryskne krev, přesně tohle se stane, objeví se kus kosti a on se poroučí k zemi. A jméno je Izidor. Mám si to psát nebo umře hned? Sešlu na něj uzlo. Přesílej. Máš ho s nevýhodou. 7 plus 16. S nevýhodou je 11. Takže tam přesně tak, že tam teďka stojím a přímo do toho úplně. A pálím to tam. Za kolik? Ale za 6. To je hezké. A ještě 2 kola to pojede. Takhle spoza těch stanů ještě vyletí pár oštěpů. A to znamená... 2 šestky? 3 šestky? Mohla to někdo třeba počkat, ale chápu. Ale to se dá všechno řešit. 0. Králi, co blázníš? Jo, ve chvíli, jak ta rána dopadne, tak já stojím. Je mi dobře! Není, padáš. Musím mu říct, že je konec. Musím mu říct, že světlo nás opustilo. Kde seš, kamaráde? Odpočívej v pokoji, příteli. Celáli jsme. Teď už je to osobní. On byl vždycky ten, který všechno zvládl. On byl vždycky ten, který prostě neselhával. Na něj se dalo vždycky spolehnout. Tak moc jsme kvůli tomu byli slepí, tak moc jsme spoléhali, že nás Geralt zase vyvede z Brindy.